Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já vás vítám u dalšího, jednoho z posledních webinářů, které vysíláme v rámci projektu SIPO. Mým dnešním hostem je Vašek Manina. Ahoj, Vašku. Ahoj, Jirko. A my se dneska budeme věnovat problematice, které jsme se v průběhu těch minulých webinářů moc nevěnovali, ačkoliv to bylo téma, které mnohé školy zajímalo, a to je problematika hardwaru. Já chci jenom tak připomenout, že školy byly zavřené 11.3. a my jsme první webinář odvysílali hned 17.3. K dnešnímu dni máme více jak 150 tisíc zhlédnutí a jedním z nejpopulárnějších webinářů byly písemky v Microsoft Forms a pak hned online výuka Microsoft Teams a třetím nejpopulárnějším webinářem byl úvod do Google učebny. Takže hlavně to byly webináře, které byly zaměřené na nástroje, které školy mohou k online výuce využít. A já vám moc děkuju za to, že jste naše webináře tak pozorně sledovali. My v jejich vysílání budeme pokračovat i na podzim od září. A rozloučíme se s vámi v letošním školním roce webinářem s Vaškem Maninou a budeme se věnovat hardwaru. Vašku, proč je nákup hardwaru tak problematický, nebo proč je tak důležitý pro školy, které se chtějí věnovat online výuce? Tak Jirko, já děkuji, že jsi řekl to slovíčko problematický. Ono problematický je to teďka z několika důvodů. A ten jeden je i to, že pořád tak trošku doznívá období, kdy vlastně třeba v těch e-shopech nebo v těch obchodech není třeba úplně všechno na skladě tak, aby to bylo ideální do výuky. Jo. Přitom jsou třeba, typicky se to týká webových kamer, které třeba možná přijdou až v červenci v takové kvalitě, které jsou jakoby dobré pro použití v online výuce. My jsme teďka ukončili takovéto období, kdy učitelé vlastně vzali to, co mají, často točili třeba videa na mobily, na tablety, na webové kamery, které mají v notebookách a ta kvalita mnohdy jako upřímně docela i stačila, jo. Ale přeci jenom, když to myslíte třeba vážně, anebo když si chcete usnadnit trošku práci a usnadnit si ten učitelský život, tak se třeba ty školy chtějí zaměřit na to, co si mají třeba koupit k té online výuce. A je dobré se zaměřit na věci, které zkrátka těmi parametry vyhovují té online výuce více. Neznamená to, že jsou to nějaké třeba extra drahé věci. Já budu ukazovat věci, které jsou v takových cenových hladinách, které si ta škola může dovolit, anebo si je třeba může někdy i učitel dovolit koupit sám, anebo už třeba zjistíte, že něco takového doma máte. Ale jde o to, že tahle technika vám usnadní život. A vy míň energie potom věnujete, řekněme, práci s tou technikou a nejste tak unavení z točení třeba těch online videí nebo z těch konzultací, prostě vám to usnadní život. Takže to jsou dvě takové kritéria, proč je to důležité. No a to třetí je, že vlastně nás čekají šablony a tam si školy třeba chtějí nakoupit nějaký hardware a bylo by dobré jim doporučit třeba takový, který se jim bude hodit nejen k online výuce, ale třeba i k tomu, když ten, já nevím, žáček nebo učitel s tím zařízením pracuje při té prezenční výuce, anebo potom třeba i v terénu. Jo? Takže budeme mluvit o nějakých takových i třeba akčních kamerách, o mobilních zařízeních, které jde použít i venku a tak dál. Dobře, dobře. Takže prosím tě, začneme pravděpodobně monitory, jestli souhlasíš. Pojďme se No, podívat ano. na druhý monitor, připojený k notebooku nebo k počítači. Jak ho můžeme využít a k čemu nám nejlépe? Tohle je věc, kterou bych doporučil každému nezávisle na profesi a nezávisle na tom, jaká je situace. Prostě druhý monitor, když připojíte k počítači, tak se vám významně zvýší produktivita. Říká se, že s druhým monitorem se ta produktivita práce zvýší dvakrát. Já nevím, já bych řekl, že se zvýší víc, ale hlavně se vám zvýší to pohodlí.
Druhý monitor využijete vždycky, i když třeba jste v nějakém standardním režimu. Vemte si třeba typicky, já nevím, vyplňujete pracovní výkaz, jo, který vám třeba přišel e-mailem a vyplňujete ho podle nějakých připomínek. Na jednom monitoru si otevřete ten výkaz, na druhém monitoru e-mail. Nebo typická situace, nejenom při té online výuce, přijde vám od žáčka nějaký úkol vypracovaný, nějaká seminární třeba práce nebo prostě úkol, tak si ho otevřete v tom e-learningu, třeba v Google Classroom nebo v Moodle nebo v něčem na to kliknete a otevře se vám ten úkol ve druhém okně. Vy se nemusíte přepínat, jenom máte na jednom okně tu práci, kterou můžete třeba nějak ohodnotit, komentovat a hodnocení potom zanášíte do toho systému, třeba do té Classroom, který máte vedle. Neuvěřitelným způsobem vám to usnadní práci. Jo? Takže druhý monitor je něco, co se vyplatí vždycky. Ale chtěl bych říct, že často ten druhý monitor můžete sehnat možná skoro zadarmo, protože někdy se třeba stane, že jsou nějaké náhradní monitory, že třeba zbydou z učebny, nebo je tam nějaký monitor, který třeba se tak nepoužívá, není už třeba tak kvalitní. A ajťák ho třeba má někde ve skladu a půjčí vám ho. Takže kolikrát se ten druhý monitor vyplatí se po něm porozhlednout někde ve škole a chci říct, že není potřeba mít nějaký super kvalitní monitor. I ten levný monitor, prostě za pár stovek třeba i z bazaru nebo z nějakého vyřazeného počítače, vám udělá velkou službu. Jak by si druhý monitor využil při té online výuce, když třeba probíhá prostě nějaká hodina v Microsoft Teamsech nebo v Googleu, tak jak konkrétně ten druhý monitor by si do té výuky na straně učitele zapojil nebo do toho nastavení? Děkuju, že jsi řekl to na straně učitele. Ono to má totiž dvě roviny. Na straně učitele je výborné, pokud máte na jednom monitoru při té online výuce, máte třeba konzultaci nebo výuku a teďka tam máte otevřený třeba ty Teamsy a tam vidíte, já nevím, 10 dětí, jo, a komunikujete v těch Teamsech. No a teďka těm dětem třeba sdílíte nějakou interaktivní přednášku nebo nějaký nákres děláte nebo aplikaci něco ukazujete. Takže sdílíte tu druhou obrazovku a přitom nestrácíte kontakt s těmi dětmi a zase stačí se jenom takhle podívat a vidím, co se tam v té třídě děje. Takže vlastně, když máš dva monitory, tak je to pohodlné a je to hodně podobné situaci, když učíš normálně v klasicky ve třídě, tak po očku můžeš sledovat tu třídu, můžeš na to reagovat, no a můžeš zároveň prezentovat to, co máš na tom svém počítači, to, co chceš sdílet, co bys normálně sdílel na dataprojektor. Je to velice jakoby pohodlné. A já ještě zmíním tu druhou rovinu. Často jsem se bavil třeba i s firmami, které začaly jakoby vzdělávat na dálku, tak třeba já jsem se vždycky ptal, jak můžou učit třeba Excel, jo, na dálku. A je velká výhoda, když právě ten účastník toho školení má taky dva monitory, protože na jednom monitoru vidí ty instrukce toho učitele, toho lektora a na druhý může pracovat. Jo. Takže je to vlastně takový místo dataprojektoru. Já bych jenom připomněl, že u Macu, u macOS nejnovějšího vlastně je možné už teď připojit iPad jako druhý monitor, jo? Klasicky přes USB kabel zapojím iPad a on mi začne fungovat jako druhý monitor. Je to vlastně nativní funkce macOS, ale je potřeba mít prostě relativně nový počítač a také relativně nový iPad, ale funguje to bezproblémově. Ono to šlo řešit i předtím za pomoci aplikací třetí strán, ale takže jako druhý monitor mi slouží vlastně iPad. Je něco podobného i u Windows a jejich tabletů nebo u těch tabletů Androidích? Jde je připojit jako druhý monitor, jen tak pro zajímavost? A řeknu to, protože nemáme moc času, tak řeknu, že jde toho dosáhnout různými způsoby, třeba pomocí různých jako aplikací, nebo jsou i různé hardwareové zařízení, adaptéry k tomu. A jde třeba tablet s Androidem využít jako druhý monitor také, ale není to jako úplně tak snadný, jako není to tak jako jednoduchý, tak uživatelsky třeba přívětivý, jako třeba si to popsal hezky na tom iPadu, ale je to možné. Já si myslím, že protože nemáme čas, tak bych teďka třeba, možná, že bychom to mohli našim účastníkům dát do odkazu potom na videa, na návody, jak využít druhý monitor vlastně, jo? Jako není to zase tak složité.
a určitě se vyplatí to zařízení takhle, jakoby, když už ho máte, využít. Jasně, tak to jsme byli u vizualizace a nyní pojďme se podívat na tu stránku zvukovou, sluchátka a mikrofony. To je předpokládám jedna z nejdůležitějších věcí u online výuky. Mikrofonem začne nebo sluchátky? No, možná začneme vlastně obojím, protože při té online výuce se často spíš mělo na mysli třeba nějaká online konzultace, online komunikace pomocí třeba nějakého toho Skypeu nebo Teamsu nebo Google Meet, nebo prostě jako šlo o to vlastně mít videokonferenci technicky vzato s těmi dětmi. No, takže začneme obojím. Já, pokud jde o zvuk, tak vlastně se říká, že odborníci vám řeknou, že zvuk je vlastně 50% videa. Jo? Je to pravda a je velice pravděpodobný, že vám lidi odpustí nějakou nekvalitu třeba v obrazu, že máte třeba to tmavý nebo tak, ale už je to horší se zvukem. Na zvuk jsme hodně citliví a ty informace, které nám jdou, tak potřebujeme prostě dobře slyšet. Takže já začnu tím úplně nejjednodušším a tím, co možná máte i doma, anebo to máte ve škole. Já jsem mockrát viděl, jak učitelé používají takové ty různé náhlavní soupravy. Vypadá to nějak takhle, že si prostě dáte sluchátka a zároveň ty sluchátka mají zabudovaný mikrofon, nebo máte takovou tu tyčinku s tím mikrofonem před ústy. Hodně to taky mají rádi děti, že to je vlastně doplněk k různým takovým herním sestavám, používají to při počítačových hrách. Tohle to je asi první, čím bych začal, protože je pravděpodobné, že už to někde třeba ve škole je, ono se to třeba kolikrát dávalo i zadarmo počítačům, jako taková pozornost. No a ta kvalita pro tu online komunikaci většinou je dobrá a většinou je lepší, než když třeba použiješ notebook a bude třeba léto, bude teplo, ten notebook hodně řve, má ventilátor, tak je to pak slyšet všechno, to hučení, to nepříjemné hučení, pískání, kdežto tady ty náhlavní soupravy ti pomohou. No, druhá věc, kterou já mám teda daleko radši a vím, že hodně učitelů si ji oblíbilo taky, tak jsou takovýhle obyčejný, já tomu říkám drátový handsfree, jo, prostě normálně ty drátový sluchátka, který mají i mikrofon a který jste pravděpodobně dostali k mobilu a možná je máte dokonce ještě někde v té krabičce, nebo jste koupili dětem mobil a ještě v té krabičce to tam někde je. Takže zkuste se nejdřív podívat doma. Výhoda těchto sluchátek je, že jednak, já je mám teda daleko radši než klasické ty otíkovský sluchátka, ty veliký, ty náhlavní soupravy, protože při té online výuce neruší to obraz. Jo? Nepůsobí to tak rušivě a vidíš tam tu moji hlavu, nepůsobí to rušivě a přitom ten zvuk je z toho kvalitní. A další výhoda je, že sice velice dobře slyším to, co mi říkáš, ale zároveň mě to neizoluje od toho okolí, jo? Což zase při té výuce doma je dle mého názoru ideální kombinace. Je dobré mít na to klid, být na to soustředěný, ale zároveň vědět, co se děje, když třeba někdo, já nevím, zazvoní nebo někdo na tebe zakřičí, třeba že je večeře nebo co já vím. Takže tohleto, když nemáte, tak je dobré si to koupit a opravdu to stojí pár stovek a udělá vám to velice dobrou službu. Jaká je výhoda vlastně používání těchto náhlavních souprav, co se týče prostě kolísání zvuku? Vypadá to tam, jakým způsobem oproti třeba tomu, když mám zaplý mikrofon tady na notebooku? Mm-hmm. Tak říkáš to dobře, vlastně pořád jsme v té situaci, kdy vlastně víceméně jsem mluvil o tom, že jsme drátem připojeni s nějakým třeba notebookem a sedíme u toho notebooku. Tak výhoda je taková, že zaprvé snímá nám to buď zvuk přímo u úst, takže to nesnímá ty ruchy a je to pořád ve stejné vzdálenosti. To znamená, ten zvuk je konstantní, i když se třeba někam natočíme, nebo i když třeba něco lovíme na té klávesnici, prostě tak, jak se hýbu, tak pořád mě slyší stejně. Možná tady jedna poznámka, taky často třeba u těch videokonferencí zakolísá obraz, jo? Ale málo kdy zakolísá zvuk, takže opravdu na ten zvuk je potřeba myslet. No a když použijeme tady tu náhlavní soupravu, tak zase tam většinou ten mikrofon je někde taky ve stejné pořád vzdálenosti. Takže to je konstantní, nekolísá to
a zpravidla to snímání je kvalitnější. Dobře, pojďme se podívat na další možnost. Tyhle náhlavní soupravy jsou poměrně známé, ale méně známé už jsou klopové mikrofony. Když srovnáš klopové mikrofony s těmi náhlavními soupravami, tak mají nějaké výhody, nevýhody, i cenu třeba můžeš zmínit a tak dále. No, máme spoustu možností. Klopový mikrofon, jenom aby jsme si ukázali, o čem mluvím, tak je to třeba mimochodem to, na co teďka natáčím taky já. Tak klopový mikrofon se umisťuje někam jako do klopy, nebo se dá dát třeba někde na límec, nebo prostě ho upevníte někam. Většinou se dává do takové nějaké vzdálenosti, těch třeba 12-15 cm. A jsou dva takové základní typy. Ten první je všesměrový, to znamená, i když mám tenhle ten klopový mikrofon, tak velká výhoda je, že zabírá hlavně to, co říkám, jak mluvím, takže i když se třeba vzdálím od toho počítače, tak ten, vidíš, já teďka snímám na klopový mikrofon a pořád mě slyšíš stejně, i když si tady pochoduju, i když jsem různě daleko od té kamery, od toho počítače. To je první věc. Druhá věc, třeba při výuce, já nevím, matematiky se často stane, že se člověk zkrátka otočí, něco píše na tabuli a v tu chvíli ta webová kamera by nás nesejmula tak, jak potřebujeme. Takže klopový mikrofon má tu výhodu, že je hodně kvalitní, je slyšet, co říkám. Většinou to nebere tolik ty okolní ruchy, ale u těch všesměrových se dá udělat i to, že když bys tady teda byl se mnou teďka, tak bychom si mohli povídat a když bychom od sebe stáli třeba, já nevím, půl metru, tak ten můj mikrofon by tě taky hezky čistě zabíral, ale nejsou tam už ty ruchy z okolí. Jsou ještě mikrofony úplně směrové a ty berou fakt jen toho řečníka. A to možná znáš třeba z vysokých škol, z těch velkých aul, z těch přednášek, jo, kde prostě opravdu těch ruchů je hodně, tak je potřeba se zaměřit na toho řečníka. Já to pak ještě budu říkat. No, mikrofon může být drátový, jo, a nebo je zakončený, tak to, co jsme vlastně používali třeba my tady v SIPu, tak je takováhle nějaká stanička bezdrátová, kterou si dáme třeba za pás, jo, nebo někam na tělo, do zadní kapsy. A podobná krabička, akorát trošku větší, je u počítače a je to propojené s počítačem. Takže tohle to se hodí hlavně, když natáčíte třeba před tabulí. Chcete mít celkový záběr, no, z pohybu. Chcete mít zvuk. Aby člověk nebyl fixován k tomu notebooku prostě nebo k počítači, může se pohybovat po té učebně a ukazovat například nějaké demonstrace. Tak, pojďme se podívat dál. Takže to byly klopové mikrofony a teď tady máme mikrofony stolní. Ty také youtubeři používají, jak vidíme na některých videích. Jak se díváš na tyto mikrofony a k čemu se nám hodí? Tak u toho stolního mikrofonu, i když je hodně kvalitní, tak je vždycky dobré, aby jsme si koupili takový, který má nějaký stojánek, tak aby nebyl třeba hned u počítače na stole, u té klávesnice. Jo? Protože přeci jenom, i když ten mikrofon bude směrový, tak když bude hnedka vedle počítače, tak to nebude ono a bude snímat i klávesnici moc rušivě. Já jsem si tady připravil něco, co už používám několik let, takový úplně univerzální mikrofon. Zase jenom připomínám, že odkazy na všechny tyhle tu techniku dáme do popisu videa. Je to Samsung Go Mic a je to takovýhle maličký prostě mikrofonek, jo, který má tu výhodu, že můžeš si ho takhle třeba, když jsi někde v terénu, tak si ho můžeš takhle postavit, jo, a můžeš normálně mluvit a on se dá přepnout. A buď může se chovat jako směrový mikrofon, to znamená, taky se někdy říká, že má charakteristiku jako kardioida nebo superkardioida. Je to vlastně o tom, že ti to zabírá toho člověka, na kterého to míří, ale ne to, co je za tím mikrofonem. Takže i takovýhle mikrofon, když přepnu do směrové charakteristiky a zase udělám to tlačítkem, nemusím na to být žádný odborník, tak velice dobře pomůže. Ale tenhle má ještě jednu výhodu velkou. Dá se třeba takhle přiklopit, za tento klipsnut, se dá třeba dát na horní hranu monitoru nebo notebooku. A možná si všiml i jedné věci, on má tady díru a za tu díru jde třeba připevnit na stativ. Takže ten učitel si ho může dát do nějakého takovéhle polohy. A zase, není to drahá záležitost.
ale má ještě jednu velkou výhodu. Můžeš ho přepnout na všesměrový mikrofon. To znamená, v tu chvíli se to chová jako klasický všesměrový mikrofon, třeba pro nějaké interview, nebo když jsou tam dva lektoři. Jo? Takže tenhle ten můžu doporučit. A je to USB mikrofon, to znamená, pokud máte Windows, Mac nebo Linux, je to úplně jedno, jenom ho připíchnete přes USB kabel a nahráváte. Jo? Je to výborná věc. Dobře, tak prošli jsme si mikrofony. Máš tím ještě nějaké stručné doporučení, než přejdeme k další technice, a to budou tedy webkamery? No, mám tady ještě dvě věci, které myslím si, že je dobré, aby škola o nich zauvažovala. Nemyslím si, že by je měli řešit učitelé jako jednotlivci, ale často se na škole řeší to, že třeba přijede nějaký odborník nebo je nějaká diskuze se studenty, a určitě to znáš, jsou spoustu takových těch přednášek, kdy učitel si sedne do kamery nebo do lavice, do třídy, jako by tam byl vlastně z pozice studenta, a potom tam snímá z dálky prostě nějakého toho hosta a snímá i dotazy těch studentů. Já bych řekl, že pokud ta škola chce tyhle věci zaznamenávat, tak by určitě měla zauvažovat o směrovém mikrofonu. Směrový mikrofon je, taky se mu říká někdy jako pistole, jo, no to tak vypadá, a vlastně princip je ten, že on snímá to, na co míříš. A když ho dáš na kameru a s tou kamerou švenkuješ, díváš se, sleduješ vlastně toho přednášejícího, jak chodí, tak to snímá ten zvuk. A ten přednášející to nemá žádný mikrofon jakoby na sobě, ale jenom ten učitel, který jako to snímá, nebo ten ajťák, tak má takovýhle mikrofon. Tyhle mikrofony jsou drahé, to říkám na rovinu, ale ta kvalita je hodně dobrá a ušetří vám to hodně práce. A je to rozhodně nesrovnatelně lepší než integrovaný mikrofon v kameře většinou. Když řekneš drahé, tak to mluvíme o jaké cenové relaci, prosím tě? No. Tisíc nebo desítek tisíc? Ne. Je to třeba, začíná to třeba na nějakých třeba 3000, jo? Takový, aby byl jako fakt použitelný, jo? Tenhle, ten, co jsem já ukazoval, ten stojí prostě asi 5000 nebo 7000, jo? Nebo, ale to zase, v téhle kategorii už to má prostě různé další jako věci, které ta škola využije, jo? Například to ořezává šum, takže typicky přednáška nějakého odborníka v místnosti, kde jsou zářivky, jedním tlačítkem ty zářivky můžu eliminovat, jo. Ale jsou třeba i mikrofony směrové za, nevím, 10-15 tisíc, ale to je zbytečné, to opravdu bych jako pro školu nedoporučoval. Dobře, takže to máme mikrofony, myslím, že jsme probrali všechno a víme, že jsou důležité prostě pro online výuku, rozhodně ten zvuk prostě musí být čistý a srozumitelný. A teď se pojďme podívat na tu druhou část záznamu, a to jsou tedy ty webkamery nebo videokamery. Takže co všechno vlastně jde na webové kamery nahrávat? Jenom lidi, co povídají, ty učitele, anebo i další věci? Mm-hmm. Tak děkuju. Je to přesně jak říkáš. Pokud se bavíme o tom, že nahrávám lidi nebo mám online výuku, tak opravdu tam bych asi zůstal u té kamery, s kterou třeba máte, s kterou jste spokojeni, a prostě tam spíše důležitější řešit zvuk. Ale pokud chceme třeba tu kameru využít k tomu, že ve třídě, v klasické třídě, na tabuli chceme psát, anebo máme nějaký flipchart, a nebo chceme třeba s dětmi sdílet nějaké poznámky, že píšeme něco na papír a chceme, aby nás ta webová kamera snímala jakoby z vrchu, vlastně to je taková obdoba vizualizérů, kterou hodně učitelů řešilo, tak v takovém případě už se je dobré zaměřit na nějakou samostatnou webkameru. No a já zase, když už kupujeme webkameru a chceme do toho dát nějaký peníze, tak je dobré mít takovou kameru, která zároveň i dobře snímá ten zvuk. První moje doporučení je, aby ta kamera, když ji teda kupujete novou, tak aby měla rozlišení alespoň Full HD. To je velice důležité právě pro ty záznamy těch tabulí a pro další využití na ten papír a tak dál. To se většinou snadno zjistí, jo? Full HD je tam napsáno. Ale co už se zjišťuje hůř, je, jak ta kamera rychle reaguje. Abych to ilustroval, jak rychle ostří, jo? Když se člověk různě hýbe, nebo když třeba chceš něco dětem ukázat, tak aby to na to rychle zaostřilo.
A jak pracuje, když jsou horší podmínky? Já tady mám velké štěstí, že máme tady hodně světla, ale kdybych toho světla tolik neměl, tak zase ta kamera by mohla různě přeostřovat a tak dál. Takže tohleto je dobré se soustředit na nějaké takové ověřenější značky. Jo? Takže takovým favoritem youtuberů, anebo i to, co používáme my v SIPu, tak je řada Logitech C920, C922, ale C930. Má to jednu velkou výhodu. Ta kamera je krásně takhle na stojánku, který má zároveň i závit pro stativ. Právě ten stativ. Takže není problém to dát potom na stativ nebo na nějaký držáček a snímám krásně, v jakém úhlu potřebuji třeba tu knížku. Jo? Microsoft taky dělá výborný webový kamery. To jsou stálice, jo? Takže s tím neuděláte chybu. Takže prostě na webovou kameru můžu nahrávat nejen toho mluvčího, toho učitele, ale i věci, které on třeba tam těm studentům ukazuje, něco tam píše, ukáže třeba nějaký pokus. Já bych tady připomněl, že vlastně Airbnb teď jak nemohlo vlastně fungovat jako pronájem, že jo, těch místností, tak založilo takovou nějakou sekci Airbnb Live, nebo jak se to jmenuje přesně, a tam prostě lidé předvádí na webových kamerách zážitky, jsou to zážitky na dálku. Tak vás naučí třeba vařit nějaké asijské nebo indické jídlo, a další věci tam probíhají vlastně jenom za pomoci těch webkamer. A mimochodem zjistil jsem, že je možné i mobil si třeba připojit jako webkameru druhou. Jo? Takže první webkamera je vlastně ta integrovaná na počítači, ta, která zabírá vlastně toho mluvčího zepředu, a další na mobilu, na stativu nebo někde na hromadě knih přilepená izolepou. Tam je ta vlastně druhá webkamera a pak se ten obraz nějak mixuje. Jak se vlastně ten obraz mixuje v rámci takové nějaké jednoduché konference, aby ti účastníci viděli oba obrazy? Tam já si myslím, že tak těch možností je hodně. Je také možné, že si koupíte webovou kameru, jako třeba u toho Logitechu, která už má nějaký software, nebo dodává ten výrobce software, který tohleto umí mixovat. Takovou jako osvědčenou stálicí u toho mixování obrazu je program OB Studio, který vlastně taky v SIPu jsme na něj měli webináře, takže když se chcete podívat, jak se s tím programem pracuje, tak tam je strašně moc možností. Můžete různě vkládat obraz do obrazu, kombinovat to se sdílenou obrazovkou. A těch možností je hodně. Já jenom řeknu, že tenhle program je zadarmo. To je taky jedna z věcí, proč je oblíbený. A ta druhá věc je, že on funguje na Windows, na Linuxu, na Macu, takže je to taková velice jakoby častá možnost a není to zase tak složité, jak by to třeba vypadalo. OK, máme tam ten návod, nalinkujeme na tohle video, na tenhle webinář, a tam to opravdu je, jak prostě najednou prostě vysílat z více jakoby vlastně zdrojů. Pojďme se podívat ale ještě na klasické digitální kamery. Jdou využít také pro tuhle vlastně potřebu při online výuce? Jdou velice dobře a velice dobře jsou na tom pak třeba i akční kamery. Já ještě k těm kamerám udělám takový teďka můstek. To vlastně platí i k těm webkamerám. Je dobré mít nějaký stativ a stativ klidně může být za pár stovek. Tady tomu se říká gorila, protože to jde takhle různě to jde třeba ohýbat a dát na nějakou, já nevím, třeba na židličku nebo někam na nějakou větev, jo, nebo tělocvikář, to je na nějaký nační. A tady můžete přišroubovat, jak teda tu webkameru, pokud má ten závit, a nebo tam dáte klasickou kameru, a nebo jsou různý adaptery třeba na mobil, jo. A takže to je první věc. Ať už teda ta kamera je na stativu takovýmhle nějakým gorila, anebo když se točí třeba klasická výuka před tabulí, tak se většinou používá nějaký takovýhle stativ, který zase pro kameru může být třeba i pro foťák, nestárne to. Takže tohle to se určitě doporučuje koupit jakoby nějaké kvalitnější. Ještě než půjdem k těm kamerám, tak já řeknu, že ke kameře takovýhle stativ, ono jich je hrozně moc typů, ale zaměřte se na stativ, který má fluidní hlavu.
Fluidní hlava znamená, že vidíte, jak takhle se snažím do toho drcnout, tak to nejde. Ten pohyb je plynulý. To znamená, když potom třeba děláte nějaký záběr, takzvané švenkování, kde třeba při sportu, anebo když někdo chodí, aby ho sledujete, tak aby ten pohyb nebyl trhaný, tak právě to vám usnadní ta fluidní hlava. Jo? To je dobrá věc. No a ty klasické kamery se dají vlastně využít jednak k takovému tomu natáčení klasickému výukových videí, jako třeba už hodně učitelů to dělalo i dřív. A nebo, a to vám teďka odpovím na to, jak to, že ty youtubeři to mají tak strašně kvalitní, nebo můžete tu kameru, kterou máte třeba ve škole na nějakou sportovní akci a většinou má lepší stabilizaci, má lepší obraz, má zoomování, hrozně důležitá věc při výuce, můžete nazoomovat na toho člověka, tak si můžete k tomu pořídit, zase bude link, ale já tady používám hodně dlouho Elgato Camlink, což je vlastně redukce, do který se připojí na jedné straně ta kamera přes HDMI, jo, a na druhé straně počítač přes USBčko. A to je úžasný, protože nemusíte instalovat žádný ovladače, nic, a najednou ta vaše kamera, teď vlastně my tak natáčíme, já proto jsem ukázal krabičku, protože my přesto teď natáčíme, tak já jsem natáčený na klasickou kameru, ale v Teamsech to vypadá jako webkamera, ten počítač to bere jako webovou kameru, takže ideální věc třeba pro výuku, řekněme, matematiky nebo něčeho, kde je potřeba hodně zoomovat, hodně švenkovat, tak ta webová kamera je na tohle špatná, ale klasická kamera je daleko, daleko kvalitnější. No a i když se podíváte na ty youtubery, který jakoby opravdu jsou profíci, tak většinou mají na stole právě nějakou takovouhle kameru nebo zrcadlovku a ta je připojená tak, že se počítačích jeví jako webová kamera. Takže vlastně, to si teď řekl, na to jsem se chtěl zeptat, je možný prostě použít i digitální foťák? Jsou výrobci, kteří už dávají do těch foťáků funkci, že když ho připojíš přes USB, tak si v tom menu můžeš vybrat, že se má chovat jako webová kamera. Jo? Takže nepotřebuješ ani redukci. Ale není to tak vždycky. A když to tak není, tak každý tenhle ten foťáček nebo ta kamerka, která má výstup na HDMI, tak se dá použít tady ta redukce. No a ještě poslední věc, jsou teda ty akční kamery. Zase klasicky jsou akční kamery GoPro, který znají hodně tělocvikáři, který s nima třeba jezdí na různý vodácký výlety nebo na sportovní akce. Ale ty GoPro kamery jsou výborný i pro třeba hudební výchovu, jo? Protože oni jsou maličký a dají se připevnit třeba na hmatník, jo? Nebo někam, kde prostě pak zase na ten nástroj, na nějakou klaviaturu a tak dál. Tak Tyhle kamery akční jsou velice dobře využitelné pro hudební výchovu, jsou ale výborné třeba pro chemii, pro fyziku, pro různé pokusy, oni umějí časosběr. No a už to slyším, jak někdo říká, no jo, ale GoPro je strašně drahá věc. Existují i levnější alternativy, které jsou velice taky kvalitní a velice oblíbené na školách. Takže zase dám link pod to video. No a na tom vodáckém kurzu ono to tak svádí natočit třeba na mobil nějakou akci, ale mobil bychom na lodi moc vytahovat neměli, tak je lepší mít takovouhle nějakou kamerku. Ty nejlevnější dobrý se dají koupit opravdu do 2000 třeba a utopit kameru není takový problém, jako utopit pak třeba mobil. Nehledě na to, že ta kamera je vodotěsná často. Jasně. OK, dobře, takže teď jsme si tedy prošli kamery, prošli jsme si mikrofony a jaké další příslušenství je pro natáčení videí potřeba nebo vhodné mít? Čím by si začal teď? Teď začneme takovými, já bych řekl, jak si řekl, prostě nadstandardními věcmi, které nám mohou hodně usnadnit život, ale nejsou třeba nezbytně nutné. Ale zase, když už se k tomu rozhodneme, tak je dobré jít po takových zařízeních, které se budou hodně snadno používat. Já, protože jsou buď velká, nebo na ně teďka natáčíme, tak je nemůžu ukázat v reálu, takže já se teďka přepnu a nazdílím obrazovku, abych vám o těch zařízeních, které mohu doporučit, které tady používáme, něco málo řekl. Tak, první věc, kterou tady vidíte, tak je takový, já bych řekl, úplně univerzální nástroj, do kterého já jsem se úplně zamiloval, protože
i když člověk není vůbec zdatný v té zvukařině a vůbec nic o tom neví, tak prostě zmáčkne tlačítko a jede to. Ideální věc pro učitele. Je to vlastně taková unikátní záležitost, kde se vlastně kombinuje, jsou to dvě krabičky, v té jedné je to vysílač a přijímač a ta jedna krabička, to je tady vidět, funguje zároveň jako mikrofon, takže tu jednu krabičku si klidně můžeš dát třeba za límeček, zmačkneš tlačítko, dáš to do počítače nebo do kamerky nebo někam jinam a prostě jedeš bezdrátově a nic neřešíš. A ta krabička je úžasná v tom, že má opravdu automatiku pro vylepšování zvuku a je to velice jakoby profesionální záležitost. Není to úplně levné, ale pokud to ta škola myslí vážně, pokud si třeba často zve nějaké odborníky nebo prostě často natáčí před tabulí, tak do tohohle bych určitě šel, protože ono to totiž není dražší, než když si to celé postavíte z nějakého mikrofonu směrového a tak dále. Takže ono jako to se fakt vyplatí. Jenom pro ilustraci, tady je vidět na téhleté fotce, jak to ta paní nebo slečna má v ruce, takže to je opravdu maličká záležitost. Jo? Takže dá se to takhle i uchopit, že se to dá na tu klopu a ta stanička, ten přijímač se potom dá třeba na tu zrcadlovku nebo na tu kameru nebo do počítače, to je jedno. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, já bych to nazval takový univerzální bojovník do školy. Zase vyrábí se to leta a je to leta jako jeden z nejlepších levných digitálních záznamníků, digitální diktafon, který se třeba hodně používá na přednáškách, když si sedneš do nějaké třeba druhé, třetí řady a teďka chceš si to nahrát, tak tady tenhle ten nástroj, je to digitální diktafon Zoom, velice dobrá věc, lety prověřená, z těch kvalitních snímačů je asi nejlevnější. Když chci nahrávat třeba nějaký podcasty, jo? No, třeba podcasty, anebo i když třeba někde sedíš a někdo tam třeba říká nějakou přednášku a ty si řekneš, no tohle bych si chtěl nahrát, tak to namíříš, jo. Ale můžeš to použít, asi vím, kam míříš, můžeš to totiž použít, tady je to i vidět, že tady je vlastně výstup na jacka, takže to se dá píchnout do třeba počítače nebo do kamery a ono se to chová jako mikrofon směrový se zesilovačem a zase je to jako výrobek, který má v sobě takovou jako umělou inteligenci nebo prostě vylepšuje ten zvuk, jo? Takže zase zapnu a jedu, nic neřeším. Je to maličký, vyjde se to do ruky, takový univerzální fakt jako bojovník. A nebo to využívají školní televize, když třeba děti dělají jako reportáž, takže dá se to použít i jako třeba reportážní mikrofon, když děláme rozhovory. Jo? Dobrý. No a teď něco, co tohle to je ten, takhle vypadá ta redukce, ten Camlink, o kterém jsem tady mluvil, tak vypadá to jako taková chytrá fleška, a o tom už jsme mluvili. No a tohle to je asi oblíbenější příslušenství ke kamerám, hlavně třeba na základních školách s tím dělají učitelé a učitelky úplně úžasné věci. A je to takzvaný green screen nebo zelené plátno, ale většinou to v e-shopech najdete jako pod pojmem green screen a je to to, co znáte třeba z počasí, kdy prostě, když se natáčí před tou zelenou plochou, tak ten člověk potom v tom počítači rovnou jde to jako nahradit něčím jiným, třeba pozadím programu nebo nějakou jinou plochu tam dáš. Dají se s tím dělat úžasné animace s dětma, nádherné věci. Chci říct, že je jedno, jaký si koupíte. Já tady, tohleto je zrovna konkrétní Elgato green screen, který používám já, protože on je, já ho mám hrozně rád, protože on se dá takhle vytáhnout, je to takový roll-up. Takže se to snadno složí, snadno se to rozloží, je to hned, zvládne to i jako méně silný člověk a hlavně tím, jak je to napnuté, tak tam nejsou ty vrásky. A když tam nejsou vrásky, tak ta plocha je jakoby jednotná. No ale k čemu ten green screen školy využijí, to si ještě nezmínil. Tak pokud jde o klasickou online výuku, tak dle mého názoru není úplně nezbytný, ale hodně učitelů má dva důvody, proč ho používá. Za prvé, třeba nechtějí, aby tam to pozadí, třeba jedna paní učitelka mi psala, že třeba vysílá vlastně z pokojíčku svých synů, jo, a že to úplně není ideální a že by teda potřebovala, aby tam to pozadí bylo nějaké jakoby jiné. Takže když si tam dáte takovýhle green screen mobilní, tak tam to pozadí potom lze něčím nahradit.
Ale druhá věc je, že vy okolo mě teďka vidíte vlastně bílou plochu. Jo? A když si představíš, že já bych třeba něco vysvětloval u nějakého programu, tak vlastně celý ten obraz, všechno to, co je bílé, tak může být průhledné. A u těch screencastů, u těch videonávodů, tímhle získáte úžasnou věc. Je tam daleko víc prostoru pro ten program, protože to video potom je maličký a každá vlastně, jo, teď je to vidět, že já vlastně zabírám ta moje postava třetinu toho obrazu, toho záběru. Když tady všude bude vidět pozadí programu, tak to bude jako daleko příjemnější a nestane se vám, že tam třeba vyskočí nějaký dialogový okno, který se překryje. Jo? Potom se green screen využívá, třeba ho využívají, já nevím, fyzikáři, chemici k nějakým demonstracím pokusů, který pak třeba se nějak jako vyříznou, nebo se dá využít i, když potřebujete nafotit třeba nějaký model, tak ho dáte před ten green screen a pak se dá odstranit to pozadí nebo na ty kameře. Je těch využití je hodně. Já ještě ukážu jeden green screen. Tohle je taková levnější varianta, ale taky je to pořád dobré. Je to na takovéhle trojnožce a je to zase napnuté, snadno se to schová třeba doma nebo v té třídě. No a já říkám, že když má škola šikovného školníka, tak nejlepší je přes prázdniny nechat jednu stěnu třeba ve třídě namalovat na zeleno nebo tam dát nějakou tapetu a hodně těch zdí jde použít taky jako green screen. Ale pro tu online výuku to není zase tak praktické, protože bys musel tam mít s tou kamerou. Spíše to pro ty žákovské projekty. Jasně. Vašku, pojďme se podívat teď prosím tě na ještě notebooky a tablety v rychlosti. To je samozřejmě důležitá věc. Teď školy asi budou nakupovat třeba ze šablon. Takže máš nějaké doporučení v rychlosti pro notebooky a tablety pro žáky i učitele, nebo aspoň pro učitele? Určitě, já řekl to dobře, pro žáky i pro učitele začnu takovou tou klasikou, na kterou se hodně učitelé ptají. Často chtějí do výuky třeba iPad nebo pro děti iPad. Já používám obyčejný iPad, jo, ke kterému mám takovýhle chytrý pouzdro, který se dá se takhle oddělit a to pouzdro slouží jako stojánek a zároveň je možné ho použít jako klávesnici. Jo. Jsem s tím velice spokojený a mám ještě k tomu tady tu tušku a velice snadno pak můžu třeba na tom, já nevím, opravovat něco, můžu dělat anotace screenshotu a tak dál. Takže určitě do výuky, kdo chce iPad, tak teď jsou různé ty šablony a různé projekty, tak doporučuji, zauvažujte minimálně o ty tušce a zauvažujte i o nějakém takovémhle pouzdru. iPady jsou hodně oblíbené taky u školek a škol, které mají děti se speciálními vzdělávacími potřebami, protože k ním existuje velké množství příslušenství a hlavně těch softwarů pro tyhle ty děti je nejvíc na iPadech. Ale ne každý chce iPad. Někdo třeba řekne, že by chtěl zůstat na té platformě Windows, nebo by chtěl třeba něco vyzkoušet jiného. Takže ještě se podíváme na další dvě zařízení a tím už teda končíme. Mm-hmm. Tak to, co tady vidíš, je vlastně podobná koncepce, akorát je to na Windows. Velice jako hezká, bych řekl, kvalitní věc, která zase může nahradit notebook. Já o ní mluvím ze dvou důvodů. Jednak opravdu za ty praxe mě hodně lidí říkalo, že to používá jako učitelé, protože to je tablet vlastně, na kterém běží Windows. Takže mají tam ty Windows, na který jsou zvyklí, mají tam ten Word a tak dál, jo, než by třeba na iPadu nešel pustit Word, ale tady je to prostě jako plnohodnotný Windows. A je k tomu možnost taky mít klávesnici a taky takovouhle podobnou tušku. Takže výborná věc třeba na opravování písemek večer u televize. Tenhle to zařízení se jmenuje Microsoft Surface Go 2, který vlastně může fungovat i jako tablet, ta klávesnice se taky dá odpojit a má dvě kamery, jo? Stejně jak třeba ten iPad. Takže můžete si zase dělat výuku i videa, můžete snímkat třeba QR kody a tak dál. Ale je to jako takový, vlastně je to podobný jako tablet a notebook. Jo? Určitě bych to doporučil minimálně se na to podívat. Zase dáme odkaz na pěknou recenzi od pana Klatovského, který vlastně tyhle ty iPady, nebo ty Surface Go porovnává. Takže to je jakoby jedna věc z Windows. No a aby jsme to zakončili, tak bych chtěl školám, který jsou na Google a hlavně třeba malotřídkám,
nebo základním školám doporučit, aby se minimálně podívali na Chromebook. O Chromebookcích koluje pár takových jakoby mýtů, jo? Já jsem si taky dlouho myslel, že to jsou takové spíš hračky, ale když jsem teďka viděl, jak je školy používají a viděl jsem, že třeba školy, které mají pro děti ty Chromebooky, tak je dali učitelkám a ty učitelky vlastně pracovaly z domova na nich úplně plnohodnotně, tak bych řekl, že to minimálně stojí za úvahu. A dle mého názoru to stojí za úvahu také proto, že to je zařízení, které, jak vidíš, vypadá jako normální notebook, je takový jako zjednodušený, má třeba jednodušší klávesnici. Je na něm operační systém od Google a velice dobře to funguje se službami Google. Takže když má škola třeba G Suite, tak určitě to stojí za to ten Chromebook jakoby si pořídit. Mně se třeba líbí, že když jsem viděl v reálu, jak s tím pracujou, tak že je to strašně snadný na obsluhu a je to minimálně náročný na správu. Takže i poučený ajťák nebo učitelka to fakt zvládne spravovat. Jo? Je to jednoduchý jako mobil a přitom to má spoustu možností. No a jde na to i nainstalovat aplikace z Androidu. No a teďka z tohoto týdne nebo z minulého týdne je novinka, že vlastně jedná ten Google se společností, která vyvíjí takový emulátor, takže by na to měli jít potom pouštět i výhledově aplikace z Windows. Takže doporučuji na ty tři zařízení se soustředit, když třeba budete chtít nakoupit do třídy. Dobře, děkuju moc za toto doporučení k notebookům a tabletům. A prosím tě, pojďme přejít k závěru, Vašku, a máš nějakou zase tradiční radu na závěr, která by prostě nějak shrnula ty tvoje dlouholeté zkušenosti v této oblasti a pomohla třeba těm, kteří nás sledují? Já bych chtěl poradit už nejenom z té zkušenosti z té poslední doby, ale už jako třeba z posledních několika let. Učitelé, kteří se pustili do té tvorby těch různých výukových videí nebo do online konzultací, do online výuky, tak rychle zjišťují, že opravdu to tempo nejde většinou tak udržet, že to je velice náročná věc a je to náročná věc, která vám zasahuje třeba do osobního života, když točíte z domova. Není to vůbec žádná legrace. Já si strašně moc vážím těch učitelů, kteří začali něco točit, kteří začali prostě vysílat něco online a hrozně moc jim držím palce. Ale na závěr bych chtěl popřát vám všem, abyste se z toho nezbláznili, abyste se nehnali za nějakou technickou dokonalostí. Tady opravdu netočíte celovečerní film. Vždycky se najde někdo, kdo vám řekne, že to třeba se mu nelíbí, že to je špatně, ale tím se netrapte. Prostě točte to tak, abyste si co nejvíc usnadnili život, aby to bylo snadné a rychlé. A jestli vám k tomu třeba pomůže nějaký hardware, který třeba teďka škola koupí přes léto, tak je to jenom dobře. Ale říkám, abyste se nenechali odradit a nehnali za dokonalostí. A teď řeknu takovou věc, kterou možná bude to znít jako klišé, ale myslím to opravdu upřímně od srdce. Zkuste si prosím trochu odpočinout. Využijte léto třeba k tomu, že se budete seznamovat s tím novým hardwarem, nebo že si na něj budete šetřit, nebo se prostě budete si hrát s nějakýma programama, ale zkuste trošku opravdu si odpočinout. Ono je to velice náročné točit videa, mít online výuku a je to daleko náročnější, než jste si třeba na začátku možná uvědomovali nebo mysleli. Děkuju moc, Vašku. Já děkuju všem divákům za pozornost, že tak dlouho vydrželi a těším se na vás při dalším videu, které bude buď ještě v letošním školním roce, ale spíše až od září, kdy v rámci projektu SIPO chceme v téhle sérii pokračovat a ty webináře budou dále zaměřeny na online výuku, ale budou už vysílané pouze jednou týdně. A upozorňuji, že ještě kromě těchto webinářů máme pak webináře věnované oborovým didaktikám. V tomto případě je to matematika, český jazyk a ICT a najdete upoutávky na tyto webináře nebo možnost se do nich přihlásit na našem webu www.projektsipo.cz. Užijte si prázdniny a těšíme se na vás po prázdninách zase v online prostředí, ale i při prezenčních akcích, seminářích a setkáních metodických kabinetů. Mějte se moc hezky. Naschledanou.